I don't usually like to speak with notes, but tonight is a special night. Většinou nerad mluvím s poznámkami, ale dneska je výjimečný večer. As I said at the beginning of the show, this is our final Soul Republic show. Jak jsem říkal už v úvodu, tak tohle je naše poslední Soul Republic show. It's hard to believe that it's finally it. A je těžko věřitelný, že už je to poslední. But, well, how did this thing start? Ale jak tahle věc začala? Well, we began this show back in the year 2014. Začali jsme tohle show zpátky v roce 2014. And it was based on the idea that if you can change your thoughts, you can change your world. A bylo to založené na myšlence, že pokud můžete změnit svoje myšlenky, můžete změnit svůj svět. Can somebody close that curtain back there? Is it closed? There we go. This whole thing happened because I dared to dream a crazy dream. A celá tahle věc se stala, protože jsem si odvážil snít tenhle šílený sen. And then somehow life brought about circumstances that opened the door. A nějakým způsobem život mi nahrál příležitosti, které mi otevřely dveře. And then I got off my butt and did something about it. A vstal jsem ze zadku a něco jsem pro to udělal. My grandmother, Mimi, she used to always say, Moje babička Mimi vždycky říká, spit in one hand plivni do jedné dlaně and make a wish in this hand. a přej si do druhé dlaně. Which hand has more in it? Která dlaň v sobě bude mít víc? Exactly. Přesně The tak. hand with the spit. Přesně tak. Ta dlaň, do které jste plivli. So don't make a wish, Takže nepřejte si, make a plan. ale plánujte. Over the last 7 shows, Během posledních 7 show I have been really blessed to have some of the most amazingly talented artists. jsem byl vážně poctěn tím, jaké skvělé účinkující jsme tady měli. On the shows. And they have been some of the most fabulous, talented young people I've ever worked with. A byli to jedni z nejúžasnějších a nejvíc talentovaných lidí, se kterými jsem kdy pracoval. But somebody asked me, where did I get the idea for Soul Republic? Ale někdo se mě zeptal, kde jsem dostal ten nápad pro Soul Republic. I could give you a list of authors and motivational speakers who inspired me. Mohl bych vám dát seznam autorů a motivačních řečníků, kteří mě inspirovali. But to be, there we go. The mic is off. There we go. But to be absolutely honest, Ale abych byl naprosto upřímný, it started farther back than that. tak to začalo mnohem dřív než tehdy. To be honest, this idea started a long time ago. Upřímně tahleta myšlenka začala už hodně dávno, Back when I was a kid, když jsem byl ještě dítě. growing up on a little dirt farm in South Georgia. A vyrůstal jsem na malé farmě v jižní Georgii. We were poor and times were hard. Byli jsme chudí a ta doba byla poměrně těžká. I mean, there were honestly some times growing up on the farm that, for example, when my shoes wore out in the bottom, A dokonce, když jsem si prodřel podrážku svých bot and there was holes in them, a byla v ní díra, we were so poor that we couldn't buy new shoes. tak jsme byli tak chudí, že mi máma nemohla koupit nové boty. So my mama, she would take cardboard and she would cut it out Takže vystřihla z lepenky and put it inside my a shoes dala to dovnitř boty, so we could wear them a bit longer. abych je mohl nosit ještě o trošku díl. And there were some times that after the bills were paid, A někdy potom, co jsme zaplatili všechny účty, there wasn't enough money for food. jsme neměli už žádný peníze na jídlo. And somehow, almost miraculously, somebody would leave a couple of bags of groceries on our doorsteps. A nějak skoro zázračně někdo nechal u našich dveří tašky s nákupem, s jídlem. Those were hard days on the farm as a kid. Tohle byly ty těžké dny na farmě jako dítě. But as I sat here tonight and I look out at an audience, Ale jak jsem tady dneska večer řekl, a když se dívám do obecenstva, and I see some of the most amazingly talented people that I've had the pleasure to work with, a vidím tady jedny z nejtalentovanějších lidí, se kterými jsem měl možnost pracovat, I'm reminded that it was back there when I was a kid
tak mě to připomíná to, že když zpátky vlastně v minulosti, když jsem byl dítě, on that little dirt farm, na té malé farmě, that I learned to dream. jsem se naučil snít. I learned a lot of things on that farm. A naučil jsem se tam hodně věcí. I learned, first of all, that nothing in life comes for free. Tak zaprvé jsem se naučil, že nic v životě není zadarmo. If you want it, you have to work for it. Když něco chcete, tak proto musíte pracovat. But it was on that farm that I learned that if you dare to dream, Ale na té farmě jsem se naučil, že když si odvážíte snít and then you do something about it, that anything is possible. a když proto něco uděláte, tak je možné cokoliv. You're going to see something you don't usually see tonight. You're going to see me throw those away. How did I learn that? Jak jsem se to naučil? Well, I grew up on my grandmother and grandfather Hall's farm. Vyrostl jsem na farmě mýho dědečka a babičky, My grandma and grandpa Hall, they were poor. který byli chudí They never had much. a nikdy toho moc neměli. They didn't have the chance to go to university. Neměli šanci jít na vysokou They had to work hard for everything they got on that farm. a pro všechno, co měli, museli pracovat velmi tvrdě. But year after year, they worked on that dirt farm for a hope. Ale rok za rokem pracovali na té farmě pro naději. And that hope was that their kids could have a better life than they did. A ta naděje byla, že jejich děti budou mít lepší život, než měli oni. Well, it happened. A stalo se to. Grandma and Grandpa Hall's oldest son, he died as a hero in World War II. Jejich nejstarší syn zemřel jako hrdina v druhé světové válce, When his ship, the USS Drexler, was sunk by Japanese kamikazes. když jeho loď USS Drexler byla potopena japonskými kamikaze. And two of Grandma Hall's sons and two of her daughters became school teachers. A dva další synové a dvě další dcery se staly učiteli. And the second oldest surviving son, he became a master electrician. A druhý nejstarší syn se stal elektrikářem. All that from farmers with no education and only a dream. Všechno tohle se stalo vlastně z farmářů, kteří neměli žádné vzdělání a měli jenom sen. But I guess, magic microphone. But I guess the most important lesson I learned as a kid Ale myslím, že ta nejcennější lekce, kterou jsem se naučil jako dítě, came from my grandmother, Mimi, přišla od mojí babičky Mimi, my mom's mother. matky mojí mámy. From my grandmother, I learned two things. A od ní jsem se naučil dvě věci. You have two choices in life. V životě máš dvě šance, nebo dvě volby. You can let life control you, Můžeš nechat život, aby tě kontroloval, or you can take control of your life and live it the way you want to. anebo ho můžeš ovládnout a žít tak, jak chceš ty. My grandmother Mimi, she had a hard life. Moje babička Mimi měla tvrdý život. She had to drop out of school when she was in the 4th grade. Musela ukončit školní docházku, když byla ve 4. třídě, to cook and pick cotton on her father's farm. aby vařila a sbírala bavlnu na farmě svého otce. Because her mother was sick with cancer. Protože její matka onemocněla rakovinou. She married young, Vdala se mladá and after she had had 2 kids, her husband left her in the middle of the night. a když měla 2 děti, tak její manžel uprostřed noci opustil. With no money and no food in the house. A nenechal jí žádný peníze ani jídlo. But she did what she had to do. Ale ona udělala to, co musela. She took control of her life, Vzala svůj život do hrsti and she worked 3 jobs a day a pracovala, měla 3 zaměstnání současně. for between 16 to 18 hours a day, 16 až 18 hodin denně. for year in, year out, Rok za rokem. so that she could put food on the table and clothes on her kids' backs. Aby mohla dát na stůl jídlo a aby mohla oblíknout svoje děti. And she did it for one reason.
A udělala to z jediného důvodu, because she wanted her kids, again, to have a better life than she did. protože chtěla, aby její děti měly lepší život, než měla ona sama. And they did. A oni měli. Her son, he grew up to become second command of the Georgia State Police. Její syn se stal zástupcem šéfa policie v Georgii. And her 3 daughters, they became moms, wonderful moms who raised their children well. A její 3 dcery se staly skvělými matkami, které vychovaly své děti. And check this out. Her grandchildren. And check this out. Her grandchildren. Grandchildren who came from a grandmother with a 4th grade education. A její vnoučata, který přišly od téhle paní, která měla jenom 4 třídy základní školy. Check this out. One grandson became a commercial jet pilot. Jeden vnuk se stal pilotem komerčního letadla. Another grandson became a movie star in Hollywood and a pilot. Jeden vnuk se stal hollywoodskou hvězdou a pilotem. The 3rd grandson, he became a sailor in the Navy on a submarine. Třetí se stal námořníkem na ponorce. And later became a narcotics officer. A později se stal drogovým policajtem. One of her granddaughters became a policewoman. Jedna z jejich vnuček se stala policajtkou. The other granddaughter, well, she became a mom and she raised her kids well. A další se stala matkou a vychovala svoje děti velmi dobře. And then there was me. A pak jsem tady já. All of this from a woman who was left at the age of 18 with 2 kids in the house and no money and no food. Všechno tohle vlastně vzešlo z té ženy, která v 18 letech měla 2 děti, manžel ji opustil a neměla žádné jídlo ani oblečení. And that's my grandmother Minnie. A to je moje babička Mimi. She's 92 years old now. Teď už je 92. And she's still living life on her own terms. A pořád si žije tak, jak chce. How would you say it? To be honest, she's been like my best friend for as far back as I can remember. A je mým nejlepším přítelem už od dávna. She was 46 when I was born. Bylo jí 46, když jsem se narodil. She was a hot grandma. Byla to sexy babička. We have a film of her wearing a hot banana yellow miniskirt. Máme ji nafilmovanou, jak nosila žlutou minisukni. Push-up bra. Pušapku. Bart Simpson hairdo. Mark Simpson, no? Marge Simpson hairdo. Yeah. Účes Mark Simpsonový. And the glasses. A brýle. But that was my grandma. A to byla moje babička. And for the last 7 or 8 years that I lived in America, A posledních 7 nebo 8 let, co jsem žil v Americe, she was my dancing partner. tak byla můj taneční partner. She loved country music and country dancing. Milovala country hudbu a country tanec. So every Friday night and Saturday night for the last 7 or 8 years Takže každý pátek a sobotu večer, těch posledních 7 nebo 8 let, that I lived in the States, we used to go dancing together. jsme chodili spolu tancovat. Well, we had to put her into the nursing home when she was 89 Když jí bylo 89, tak jsme ji museli dát do domova důchodců, because she had 4 strokes. protože měla 4 mrtvice. But after some physical therapy, she was able to get around okay with a walker. Ale po nějakých terapiích se naučila pohybovat s chodítkem. And one day when she was 90 years old, A jednou, když jí bylo 90, my mama got a call at her office. tak mámě zavolali It was from the nursing home. z toho domova důchodců, ve And kterém byla babička. the nurse was panicking. A ta sestra panikařila. She said, "Oh my God, we can't find your mom or her boyfriend." Říká, ježišmarja, my nemůžeme najít tvoji matku ani jejího přítele. She was 90 and her boyfriend was 89. Jí bylo 90 a příteli bylo 89. She said, "We can't find him anywhere." Nikde nemůžeme najít. And my mom thought for a minute. A máma se zamyslela And then she said, "I bet I know where they are." a pak řekla, já vím, kde jsou. So mom got in her car and she drove to the country music dance. Takže si vzala auto a jela na country tancovačku. And there on the front row
was my 90-year-old grandma and her 89-year-old boyfriend. A v první řadě byla moje 90letá babička a její 89letý přítel. Sitting there listening to the country music bands and watching the dancers dance. A seděli tam a poslouchali country hudbu a sledovali, jak lidi tančí. That's my grandma, living life on her own terms. A to je moje babička, žije si život podle svého. I can say I'm blessed to have come from good stock. Můžu říct, že jsem velmi požehnaný, že pocházím z dobré rodiny. No. From her? There we go. There we go, I'm back. From my grandmother, I learned that it doesn't matter about the education. A od mojí babičky jsem se naučil, že nezáleží na vzdělání, It doesn't matter about the money. nezáleží na penězích, Doesn't matter about the success or the fame. nezáleží na úspěchu nebo slávě, It matters about the strength of your heart ale záleží na síle tvého srdce and the courage that you have. a odvaze, kterou máš. That when life hits you hard, Že když tě život srazí na kolena, somehow you get back up tak znovu and staneš. you get back up and you get back up and you Vstaneš get back a up. znova staneš a znova staneš. And that is how you find your dream. A tak najdeš svůj sen. Mark Twain once said, Mark Twain jednou řekl, he said, in 20 years, you're not going to regret things that you did. za 20 let nebudeš litovat věcí, které jsi udělal, You're going to regret the things you didn't do. ale budeš litovat věcí, které jsi neudělal. So whether you're young, whether you're middle-aged or older, Takže jestli jste mladí, středního věku nebo starší, take a chance. Follow your dream. nasledujte svůj sen a využijte šancí, využijte příležitosti. I did that for the last 7 shows, To jsem dělal po všech 7 show and now it's time for me to say goodbye. a teď přichází čas, abych se rozloučil, But before we bring up the next artist on the show tonight, ale než přijde další účinkující, I want to bring up my team. Vitek, can you come here? Liba, can you come here? tak bych chtěl pozvat Vítka, Líbu. Tomáš, can you come here? Please. Tak. Hi. Ladies and gentlemen, these are the people that, when we started this show, we started with an idea. And my students came along. Tomáš? I don't have the microphone. You do? Okay. When we started this show, we started with an idea. Když jsme začali s touhle show, tak jsme začali s myšlenkou And then one of my students came along to help me. a jeden z mých studentů přišel a pomohl mi. And from that first show with Tanya Graves and Vitek, A z téhle první show s Tanyou Graves a Vítkem we kept coming back show after show. jsme přicházeli pořád znova show za show. And each show was better and better. A každá byla lepší a lepší. And the one thing I learned, A jedna věc, kterou jsem se naučil, actually 2 things. vlastně 2 věci jsem se naučil. First of all, I learned about the value of friends and teammates who will stick by you. Tak zaprvé jsem se naučil o hodnotě lidí a přátel, kteří s vámi kteří stojí vedle vás. And the second thing is, I learned that this country that I now call my home A druhá věc, kterou jsem se naučil, že tahle země, která je dneska mým domovem, has some of the most amazing potential in its young people. má spoustu potenciálu v mladých lidech. And in about 2 years' time, I will be making the step
A tak během 2 následujících let učiním krok, to apply for české občanství. abych požádal o české občanství. Kde domov můj, tady domov můj. Ladies and gentlemen, the Solo Public team, Tomáš, Líbe, and Vítek. Thank you so much.